Je synem populárního českého herce Radoslava Brzobohatého a herečky slovenského původu Hany Gregorové. V květnu 2016 si změnil příjmení Brzobohatý na Brzobohatý Gregor. Důvodem byla podle vlastního vyjádření práce v zahraničí, co by skladatel hudby. V roce 2008 se po tříletém vztahu oženil s produkční Johanou Indrákovou. Roku 2013 se s ní však rozvedl. Později byl ve vztahu s modelkou Tatianou Kuchařovou. Miss World roku 2006. Sníž se poprvé nechal vidět na veřejnosti v červnu 2013. Dne 30. Června 2016 s ní v kostele na Pražském Strahově uzavřel sňatek.